Oblíbený herec Ondřej Sokol vyrazil jako spousta jeho kolegů na vytouženou dovolenou k moři. Možná byste čekali, že to bylo s nějakou partičkou, ale k moři vyrazil se svojí dcerkou Ester na ostrov Pag do Chorvatska. Sluníčka a válení na pláži si rozhodně neužívali. Právě naopak, byla to pěkná jízda. Dovolenou v Chorvatsku si užívala i Ondřejova dcera Ester. Jako správný tatínek o ní měl samozřejmě občas strach. Oba si to ale pořádně užili. Já jsem sem vzal dceru protože kamarádi mi to nabídli, abych si to vyzkoušel. A musím teda říct, že to je super. Fakt. Ondra Sokol ani na dovolené nezapomněl na kluky z partičky a na otázku, proč nejeli s ním, použil svůj osobitý humor. Oni se pohádali cestou v autě, takže jsem přijel sám. Ale nevadí mi to. Přesto aspoň užívám všechno jako dohromady úplně sám. Na tento akční týden u moře bude herec Ondra Sokol ještě dlouho vzpomínat. A kdo ví, třeba si to příští rok rád zopakuje. Pavlína Holubová, Prima FTV.